Dobré odpoledne, milé člobrdinky, milí člobrdíčkové. Já vás srdečně vítám u dalšího videa nebo epizody. Mám pro vás dvě malé informace. Ta jedna je, že tento dialog je z divadelního představení, a to od roku, tedy z roku 2006. A to mě bylo 80. A ta druhá prosbička je, že tohleto video, neboli epizoda, tak tohleto video nebo epizodu, tak tohleto by nebylo vhodné pro diváky do 12 let. Od 12 let by to bylo vhodné. Takže pouze, ještě to jednou říkám, od 12 let se na to můžete koukat. Jestli vám je náhodou 12, tak se na to můžete koukat. Jestli je vám 13, 14, 15, nebo 16, 17, 18, 19, 20, tak to taky. A jestli je vám třeba 11, 10, 9, 8 nebo 7, tak to radši ne. Děkuju za prosbičky a my se jdeme připravit s taťuldou. Dobrý večer, přátelé, dobrý večer. Hudvinku, kde jsi? No přece tady. Hudvinku, hezký pozdrav. Ahoj, taťulínku. Mamko, ty ne mě, ale publikum. Je, dobré ráno, publíci. Spíš večer, ne? Vždyť ty vůbec nejsi moudřejší za těch let. Proč si to myslíš? No je ti už 80 let, takže bys měl pobrat trošku víc rozumu. Jak to víš, drahý otče, ono to kolikrát trvá, než zmoudří děcko. Zrovna mě tohle povídej. Těch bezesných nocí, toho rozčilování, co jsem si s tebou za tu dobu užil. Hamba mluvit. Podívej se, vlasy ze mě samou starostí vypadaly. Ale tátí, no tak ne, no. A proč jsi mě teda vůbec přivedl na svět? Možná z nerozumu. Ještě, že to uznáš. No pochopuruj, mě bylo 6 let. Ty jsi mi narodil, ne? No jo, nejmladší otec na světě. No, vlastně máš pravdu. To jo. To bych teda chtěl vidět matku. Hele, radši nepomlouvej, jo. Proč? Vždyť ta byla víc než důstojná. Přímo státnický symbol. Jak to myslíš? No, tvoje matka byla lípa. Jsem kus dřeva. A navíc plot nezletilce. Urbáš. Říčka plešatýho dětka. No dovol. A ještě k tomu se na mě řezbář pěkně vyřádil. Co vyřádil? Jsem díky němu omezenej. No, jenomže tuhle tu vlastnost si dostal od tvých tvůrců novinku, Jurvinku. Aby si byl jako typ roztomilej a oblíbenej. Kde je blbej a oblíbenej, jo? No, takhle se to přesně říct nedá. No jo, ale zase rozhodně nenajdeš nikoho, kdo by ti záviděl, hochu. Jenže já to nemyslel tak, že jsem slabej na hlavu. Cože? Myslel jsem mimi obezení. Co? No hele, tatí, je mi 80 let a jsem vyřezanej jako kluk. No, jako kluk. Ani to ne. Jak to?
Víš, o co všechno mě ze zbás ochudil, když na mě šetřil? Ale nešetřil. Šetřil. Nešetřil, vždyť já byl u toho. Padnul na tebe pěkný pařez. No jo, jenže co mi ten čikula přidal na uších, to mi ubral jinde. Blbec. Hele, buď rád, jo? Můžeš nechat starosti dospělých na mé hlavě. A můžeš si užívat do nekonečna dětských radovánek. Jo, a někam sklouznou. Hele, nehudruj. A uháněj za Máničkou. Teď ta tvoje nedokonalost nevadí. No, bude by vadila. Ty to je taky pěkný týpek. Co týpek? Ještě v 80 letech nosí vytáhný dětský punčocháče a má tak krátké sukně, že ani nemůže pokrčit rameny, aby se nedostala do koulostivé situace. Ha, ha!